Nacházíme se uprostřed náměstí vedle hlavního pódia a právě jsme u jedné z dílen s Míšou Havránkovou. Dobrý den, dobrý den. Co tady děláte? Já zastupuji neziskovou organizaci Stacionář Kamarád a společně s další neziskovou organizací Apropo ve spolupráci s generálním partnerem Seko Group. Tady máme dílničku pro děti, bezplatnou dílničku, kde se vyrábí draky. A jste tady poprvé? Ne, tahle spolupráce trvá už dlouhodobě. Jsme tady po několikáté a vlastně s firmou Seko Group spolupracujeme dlouhodobě. A jak bychom vám mohli pomoct, nebo jakou cestou je to možné pomáhat? Tak vítáme jakoukoliv pomoc, jakoukoliv formu, chodí k nám dobrovolníci, dochází, samozřejmě i finanční dary, jakýkoliv, vlastně i věcné dary, cokoliv vás napadne, tak vítáme každou formu pomoci. A od kdy je to možné, jakože od kolika let vám můžu jako pomáhat dobrovolně? My využíváme i studentů, třeba i tady v této dílně zrovna dneska nám pomáhají studenti z průmyslové školy tady z Jíčína, takže je to možné dohodnout, jakkoliv už jsme měli vlastně i spolupráci se základní školou tady z Jíčína, když naše organizace pořádala, nebo každý rok pořádá diskohrádky pro stacionáře z okolí a podobná zařízení, tak nám pomáhali i děti ze základních škol. Ale to není nějak věkové omezení? Ne, tam je to spíš podmíněný tím, pokud jsou to mladší děti, že se to musí samozřejmě vyjednat se zákonnými zástupci nebo s učiteli, s někým dospělým. Tak jo, tak děkuju. Nemáte zač.